Tak, co to tady máme? Tohle, tohle. Hej, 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 hej. Tam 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 tam. Co si dáme, Veneziu? Ale jo, proč ne, vole, že jo, kurva do prdele, jako. Asilo, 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 asilo. Copy that. Come on, vole, come on, come on. Get out of here, man. Shit us out. Doom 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 doom. Bam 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 bam. Son of a bitch. I know. I know. I know. I know. Doom, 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 doom.
Dum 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 dum. Tak ale načítej, vole, teď nebudu čekat 140 let jako. Come on, bitch. Stačilo, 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 stačilo. Bam, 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 bam. I know. I know. Co je, kurva? Dum dum dum. Nic. Tak dáme normální verzi, protože i bohužel jako nikdo to tady neskouší teď. Tačilo, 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 tačilo. Já jsem dal tu stejnou verzi do pytla, a to je jedno. Tum tum. Tum tum. Tum tum tum. Tak načítej, kurva. Nazdar. Taky šle to, taky. Snad bylo všechno v pohodě. Tak, kolik zbývá na Buffalo? Na Buffalo 159 tisíc ještě, no. A na to už jenom 437. Oh my god. Jo, počkat, zkušenost lidi potřebuju. Velitela nepotřebuju, tak. Oh, busy my mind. Nazdar Davíku. Ale jo, i lodičky byly před 40 minutami, fajn, ne? Kolikátky hraješ? No teď jsem dal, co jsem dal, osmičku. Já potřebuji už Buffalo a pak Des Moines, ten Des Moines to je něco mazeckýho.
No jestli Dave chceš, tak klidně můžeš, jo. Já jsem původně jako si říkal nic, budu normálně lehnout a něco si pustím, ale měl jsem chuť zase na lodě. Teď jsem zkoušel jako to, ty publiky, protože jsem si chtěl fakt jako striktně všechno vyzkoušet, co mě sedne, co mě nesedne. Protože to je fakt jako ten publik je z jedné strany hrozná výhoda, že to člověk může jako všechno vyzkoušet, no. Tum, tum. Jasný, nevím, nám to dohraju a jdeme na to. Waiting for instructions. Two people. Dvě ponorky, tři torpédoborci, no to je výborný zas. A já si musím najít nějakou dobrou skalku. No. Tady teda zrovna jako není nic moc dobrýho, kam bych se úplně schoval. No sem až no. Jak chceš, ale jestli se ti chce, proč ne? Roger. Jako musím teda říct, že jsem si oblíbil teďka už spíš křižníky hrát. Najednou jak teďka hraju spíš už jenom pořád od toho jak se jmenuje. Od té Pensacoli šestkové. Tak jsem si tak navykl normálně na ten styl toho křižníka, prostě to rychlý. Rychlejší reload. Tenhle má teda ještě nějakých 10 sekund, ale ten jako ten Salem už i ten bafaláč má myslím 5 sekund, tak to bude potom pejnačí. Ale je to teda hodně těžký hrát ty křižníky. Navíc ty americky s tím fakt musíš být přilepený u těch skalek a fakt to jenom jakoby spíš to no, kempit a zapalovat. Ty šmejde. Hereš mě. Zjistal tu oddálenou kameru, je to tak lepší, kurník, mám lepší přehled. Vyvete takovej hajzl tady ten už. Nic, jenom si popojedeme. Popoženém jachtu. Jo, chlapci, ještě jednou šťastné a veselé, že jo? Tak, tady to stopnem. Tak nestopnem, musíme si ještě popojet. Prděle, tady to nepřeletí zas. No, ten Baltimore to ještě padáčkový nemá, bohužel. Tam stojí. A ten radar, to je fakt mazec věc. Zatím nejsme objevení, protože... No vidíš, net zápal, kamaráde. Tady jakmile dostanu do boku, tak jako hned jdu pod vodu, no. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Rešelie. Tudum-tum. Ajaj. Ty mě všiml.
Lítá to krásně, ty salvičky, no. No, zatím tady teda jako ten Massachusetts nic moc nedělá, ale... Hele, hele, tak to přebijem na APčka. Ty vole, zajeď, kámo. A je to v prdeli, dělej. Já si tam musím normálně hodit pohon, ty vole. A je to v piči. Problem solved, sir. U toho Salemu je aspoň pak super heal už. Kolik mu to dá ještě? Tyvo, je to tak těžký ten křižník hrát, kurva. Jsem měl být tím čumákem spíš, no. Tak, jdeme na to, chlapci a děvčata. Dobrý večer, pane. Dobrý večer, koukali a viděli jsme, že rád nakupujete. Cože? Dvě stavičky stačily, že aby svoje zdal 30 tisíc. Čau. A jo, takhle. Čau, Nevíku. Dobře si nakupil, no. Že jo. Tak já vás pozvu. Tak nás pozvu. Šup. Dneska to dokonce i funguje. Jo, dneska je to... pohodičce. Takže osmičky, tak jo. Já nemám osmičku, kde bych to zobral. Mám sedmičku. Sedmičku, dobrá. Mám New Orleans vlastně, takže dobré. Mám tady tři premiáky, tak můžem. Já tvoje premiáky. mám to stejně jako v tanka, já hraju spíš premiáky než klasický tanky. Tak, let's go. A ty jak máš lezo toho Němce prémiovýho, že jo, nebo co jsi to koupil poprvé, tak s tím můžeš být tady trošku víc do boku, on tak neschytá na ten bok, ale... Já vím, máš overpeny. A ty křižníky je prostě těžký hrát, no. Už jste dobrý, já mám Mainz Bčko, aj klasickýho Mainz. To ta bitevka samozřejmě jako... Když se někdy nesoustředíš, tak schytáš dobrý, ale křižník boom asi dead. Ale já jsem ještě nehrál takový... To si zkus zahrát DDčko a uvidíš, co je boom asi dead. No. Kam chcem? Pravá, levá? Asi na pravou. Tak na levou. Jdem na levou. Okay. Jako to dedečko má výhodu v tom, že ty pokud nestřílíš, tak se trošku vzdálíš a už nechceš vidět, jo, takže to je pohoda, pak si dáváš torpéda, ale ten křižník to jakmile tě uvidí, tak to je prostě v prdeli už. Tak si dáváš torpéda, zkoušel si někdy ty torpéda trafit, kámo? No, zkoušel, ale není to těžký, ty si to držíš jenom podle té bílé čáry, no. A ona ti ukazuje, jak ten křižník zhruba, nebo ta loď se prostě pohybuje, no. No, já můžete odhat. Tak když neskusíš odbočit, ani nespomalíš. No jasně, tak buď ti samozřejmě jako odbočí, že jo, ale včera jsem to třeba zkoušel toho Shermana, že bych ho koupil za to uhlí. No jako sami teda torpéda vycházeli, protože on to má strašně rychlý ty torpéda. A když samozřejmě ti nezahne. Ano, ale zkusit to zahrát s nějakým normálním DDčkou. No jasný. Jakou šestku nebo sedmičku si zkus, jako to fakt nejde trefit. Ako jsem hrál já trojky, čtvorky, ha? No, nebo ty japonský třeba, tak oni mají rychlý torpédo, jo, tak tím se to dá víc, ale jak jedou pomalu, tak to je samozřejmě o náhodě.
Tam stačí, aby ten dotyčený jenom přibrzdil, ty torpéda jsou instantně o půl kilometru jinde. Prostě děs. Kde jsou jako ty pomalý torpéda, tak to jsou fakt frajeři, ale kde jsou ty rychlí, tak to je jako docela easy. Když jsi 7 kilometrů, tak mu to hodíš a on už se nestočí většinou. Ale to jsou zase Japonci, no, ale... To jsi na těch týrech 9-10, že jo? Ne, to je pětkovej ten torpédo borec, no, ale... Na New Yorka třeba, když to hodíš, tak ten už nemá šanci. Jak říkal Jož, ty už pak musíš vědět, na jaký ty šipy to musíš dávat, no. Někdo to dává na rychlý, který se vytočí, ale jakmile to dáš na Amika, který blbě se potáčí, tak i to jako neotočí, no. A vidí, já mám křižníka, ty vole. Sakryš. Šlezem na Kalifornie, ježiši. Vůbec nevím, co to je za loď. Prémiová, ne? No jo, to je. Mm-hmm. Zlatý rámeček ještě poznám, ale jak to funguje. Tak Kalifornie bude mít dobrý APčka, to je jasný. To je normálně jak New Mexico bych řekl, akorát, že to je prémiový. Já s letadlem dostřelím, tak... Piotr Veliký. No nic, tak půjdem po kráčelu. Zkusíme zapalovat, no. Na 34 vteřin. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Ten tam nejde moc chytřeno, takže jsme tady všichni. Huh. No zatím nejsem ještě vidět, takže zatím můžu zapalovat. No, detečko je to. Já už čtyřikrát trefil a ani jednou jsem ho neprobil. Tak už jsem odhalenej. Detečko hoří. Dobré. Teď teda by mohli skončit už. Dobrý. Šmara, ta panelka mě tady sere, já patřím celou novou, je do prdele. Chytej. Hey White, dobrý, mám damage. A má další požár, karáčelo. No. Jaguáre, tak nám tam větěl, ať ho vidíme. Musím dole pustit, už na mě střílí z boku. A my jsme měli mít jenom to karačilo s tím dedečkem. Takže to je pohoda docela. To byl dražší. 3 dedečka asi nemám. Ale si možná dejde doděláš každou chvilku. Když se ti vytočí, tak je tvůj. Ej, za 2000. Wow. Bude se muset vytočit teďka stejně. Já jsem ho myslel, chápeš? Já trefil, ale dávám mu prostě za dvojku nebo za tisícovku. Je to lítá tak nádherně. Čau, Peťo. Co to za ní je? Komu? Chytej. Myslíš, že to chytne? Nevím, poslal jsem mu tam pár gumítků, tak... No jo, to mě... Zase za tisícovku, no. No. Na něj nedostřelím, škoda. Já mám někdy dedečka opomínat. Jo, já už jedu, už jedu. Nabijem, jo? To dedečko by samozřejmě mělo být víc vepřenů než ty, ale to je jedno.
snad nám ho každou chvilku objeví. Máme za tu ponorku, jo, naší, tak asi je to jedno, hele. Něco tu zpráva někde, a dědečko, alebo křížník. Jen tady, já nevidím ani hovno. York tam. No jo, on je někde u toho karáčilo, to dědečko za tím šutrem asi. Za tou skalkou by mělo být. Aha, tu mám kamaráta. Piotra. Ten tam jenom čeká. Na to zase nedostřelím, bohužel. Horí. Ten tam stojí hodně. Já mám zrovna skálu. Tak mám bokem. Jeden požárek, tak mu udělej aspoň dva. Šmejdovi. Já mám bokem, tak uvidíme. Jak se máme, Peťo, jak jsi užil včerejší večír? A už to nevyšlo. Já to dostávám od nějaké ponorky alebo od koho. Torpedo jsem dostal, dobré. A jo, tady máme to dědečko. Na takových zbytkách HPček. Takový. Sakra, na. Prtěle. Ten si to nepohlídal ty torpéda, zasraný jeho. Nech si tu podat do trasy. Tak ma těším, chlání. Tam ještě má dostřel, no. Já na ně nedostřelím, to za prvé, no, a na druhé tady docvaknu toho karáčila zasraný, jo. Chytej, Piotr. Když on hoří, takže ten už, bum. Tak a jdem potom Piotrovi. Dobrý, za sedmičku. Za 30 vteřin pokud. Ajajaj. Já jsem se tam prosto vyšil. Na frajera. Ne, skoro na debila. Přijde mi, že jsem o 5 kilo starší po včerejšku. No jo, Peťa, tak je potřeba se nadlápnout zase. Jsi taky docela svědní šikanátor. Ne, tak jde. Šmara dědečko, tak ho zniču už. Tak už čekaj, pošlo to trochu dřív, než tam vystřelím, tady pak 30 vteřin zasnapím. Už po něm je ponorka. Kdy torpeda. Myslím, že už je. Jedna, druhé, třetí. No, parádička. Tak a teď jim to rychle zabrat, no. New York. No, tak to si přepnu na APčka zase. Oni zabírají naše chlapci, ne? Kdyby si vidět, jsou tam dva křižníky. A jedno naše dědečko. Tak, tak to tam je už od začátku, že to s ním jsem. No, musíme si tam zase zajet zpátky, no. A než tam dopluju, tak tam budou dávat dávno pryč. Stejně to jejich jako území moc nemáme šanci, tam je ponorka i dědečko ještě, jo. A na našem území je dědečko a dva křižníky.
Nie, skúsim toho Yorka. Tak už neskúsim, už ho nevidím. Když na toho Yorka šlezo? A co on dělal z kráku? Mhm. On tam zastavuje. Za tu skálu. Jo, jo, vím, vím. Už tam zmizel, no. Já budu mít spíš tady teďka kluku Boyse a Colorado, no, až se rozsvítím. No já zkusím toho Boyse nějak vyřešit, ale si to už nevíde spíš. Ne, za tu skálu ani ne. Konec. Tak nic, no. Smutný příběh, ale přežili jsme. A kde pete? Tak jo. Tak, počkat, sedmičkově, co ještě mám? A nic, nemám New Orleans. Bože. Toto funguje. Přemýšlím, že vezmu Hurona, ale... To damage neudělám, no. No tak já vám je budu pospotit třeba. Tak jo teda. Mám maskování jak prase tohle. King George. Já mám ho rád za chvíli vymění, asi za kvínkou bude pokoj. Radši kráva než kráva? Každopádně. Čau, Zatarko. Tak, co tam máme? Sedmičky, šestky, dobré. No, bych si hrál lepší. Ježiška, pojď se, Ústí nad Labem ideme hrať. Tak jo, kluci, kde mě chcete? No to Dčko, pojedem asi. A jo, ale tam jsou dvě Dčka, ty brďo. Tak to pojedem asi na ten prostředek se podívat. Ne, hovno, na Ačko. Dobře. Tady máme Scharnhorsta. Tady máme dvě bitevky. To je vpravo na Ačko. Jo, jdem na pravou stranu. Tam není žádný křižník, tam mi pomůžeš, ty mi jich podporíme a potom mi zabereme C-čko, potom zabereme D-čko, potom vyhráme jednoduché. Dobře, jo, dobře. Ivo, a jo, tady je tolik těch vlastně. Ježiš, ale není tady letadlovka, to je dobré. To jo, no. Kosa máme, máme se Tatarko, dobře. Pozdravuj tě samotář, Dave. Na zdarostlíku. Tak. To je taková obecná. Říkal, dal bych si hrát loky. Víš, to už jsem dlouho nemal. S Tatarkou. A taky smažák k tomu. Ty krása. Všichni jsme přežraný už koukám toho salátu. Tak přemýšlím, jak to si kouká s tělem smažák. Pravda, no. Jo, tohle vlastně nemá smoke. Počkej, jako šle za má dedečko. Jo. Jo. A, už jsem na Ačku. Protože po té bitevce to bylo hodně zlý, jako. Cíl každých 30 vteřin. Vy ty šmedi tam byli jako dřív, jo. Já šprdel. Tak Gnesou má to, jo, potom bacha torpéda. Sice bitevka, ale... Proč má bitevka? Torpéda to není fér. Není, no, ale má.
To je ta spodní řada, no. To je nějaký rychlý, ne? Jo, no. Možná si dal ještě i zrychlení pohonu. Já tu zapakal. To poznáš, jestli jsem kouří z komínu víc. Jo. Má černý kouř. Je další dedečko. Tyhle, tady to bude ostrý, ale... Knispl sniper. Skončil ten smoke, aha. Hlavně kolalo. Ve smoku je to na hovnec pak, co? Ne, ho nemám, tak to mi. Španělka se rozhodla, že bude střílet mě prej. Ale je tak to. Co má Colorado do strany? A jeho nie. Dobře, má letadlo. Tak to nie. Kurně. Ty ohýnky prejnou. Do ty oslíku, jak se máme? Je tam moje loď, tak něco tady brzy půjdu. Kurva. Tady všichni vyjeli, ty vole. Ty to hrozně pušou. Trošičku. Mhm. Se s náma neserou teda. Já mám jenom třeba 1000, hele. Ještě, že ten tam, tamhle dedečko má heal. Musím se schovat za skalku. Já jsem chtěl vytrpnout, já jsem chtěl vybombardovat tu ponorku a tam stále naše, no. Tak. Stoměrně chlán. A těž, a riadně, cítovělku. Všichni skromný. Bacha na to gnesou, a tě vám nehodí torpéda. Ale vy tam vlastně nejste tak dobrý. Jo, jo. Anti-aircraft gun crews are on full alert. No. Tady je to ostré teda. Do jo, Tatarko, to nebylo špatný prej. Já jsem teda nehrál, ale... Tak, super, ten je taky vyřešený. A já tu mám zarytou Dunkirka. Nic, já všedu tam za váma zas. Otočím výťou. Už dojíždím. Hoří, hospoda. Hlavně se jde k němu vytoč klidně čumákem a nejseš bokem. Já jsem rýťou akurát. Jo, a jo, tak to dobrý. Vytrpenej?
No, otočil to. Já skončil? Jo. Aj. The enemy team has taken the lead. Dedečka, co má tři torpy jenom a na a přebíjí 1,5 minuty trochu k prdu. Ty ve, oni ještě mají těch dedeček do pytla. Jo, my jsme tam totiž dostali soustřel od těch jejich bytelek a teda nic, takže byste nemohli ještě. Tam měli skály, že jste jeli vždycky. A vyradil jsem mu motor tomu dedečku. Pěkně, pěkně. Dělaj, dopadni. Jive, ty dedečka, ty tak prděli se střelovat. Spíkuj, bacha na levo. A do prdela. Ty taky dej hod, máte ho tam pořád. No. Tak to můžeme mít zajet tady semka, protože tady zase ten Dunkirk, no tak ty vole, to je blbý. A ujde po tobě i Ork, Foxyku. Ale on má dostřel, takže... To už jsem teď docela safe. Spíš mám strach tady z toho Dunkirka, až vyjede. Jedem za tím koloredem, Dave. Ajajaj, už tady vyjde ten hajzo. Tak už si našel dostřel hajzel. Já měl ještě předmířil, jen to blbě předmířil, jak si to asi zatáčil. Torpedoes to port. Já mám zaryť od dedečko. Tak, a je to v prvě. No, dobrý týpek. Já tebe nemíří, dejte. Ten tam někde dobře čekal, no, hajzo. Je to zdarma, jo. A to je takový, tak chodíš s tou zátěží na těch jo, zádech, mám pocit. Můžeš si dávat tu držku s bedínkama na zádech, no. Co se mi to vůbec nepačí, že jsem bitevka, je to strašně vole dedeček. To je v prděli, jak mají ty dedečka sami, to mají vyhraný s přehledem, jakože jo. Non-stop svítíš, nic ti neuděláš, no. Teďka umřej naše ponorka. Těsně vedl tady. Teď se musí vynařit hádem. Hezky, hezky, Dave, na to, že je vyuhlovaný předkem, tak dobré. Pojď s tomu koloredu teraz. No. Bude finish. Tam po tobě ani nechce jít. Je po něm naše ponorka. Dive, všechno kepnutý měli a... Pojďme udělali ten plán, Dave, co si plánoval ty, hele. No. Akorát nám prostě, no. V podstatě já jsem to uhadl, ale byli v zlom týme. Jo. Ty vole, nám tam vyjeli, nás tam vyhnali jak Araby. Tak jo, no. No tam vyjel ani s ten děmalem zarval. Nemít díly, tak jsem už mrtvej. Já. Jakože to
Když se to kormidlo vylepší, nebych líp zatáčel. A oslíku Death Stranding je dobré. Tak na prvé 2 hodiny a potom to vypneš. Už to nikdy nepustíš. Pravé řízení za půl mega? Dobrý. No. A tam mám ještě ve slevičce. No právě, že to je za ve slevičce, někdy to bylo mega. Ta-ta-ta-ta-da. Tak let's go, ať tam prosím není plno DDček. Fakt. A taky bych ocenil, kdyby tam nebyla letadlovka. Je tam letadlovka. Já bych som ocenil, keby tam nebyla ponorka a maximálně 2 DDčka viac nie. 3 DDčka, letadlovka, tak to už se dá docela, no. No, to. No, to je. Tu letadlovku schytám já zase. O, já jsem taky docela solidní žrout. Tak, a dneska kam? Já idem na Bčko. Copy that. Jsem odvážný. Já to tady můžu jenom otočit na bok, jako. Dobre, na ten prostředek někde a počkáme, co ten blbeček nám tady odhalí. To přijde spotovat ta letadlovka, než to DDčko, hele. Ranger. Na G5 nebo na G6 je něco velkýho podle tý salvy, co teďka letěla. Na chvíli levu nějaký dědečka. Co ta tvoje Kalifornie má? Ono má letadílko, šlezo, ne? Letadílko na větší dostřel, no. A jinak nic. Jinak heal a hašení. Jo, jo. Nálet na ponorku. Čiže presně to jste, čo já. Že by se mi hodilo asi tak z předchozího, kdybych mohl bombardovat tu ponorku, jinak asi nic. Ale už je tady. Keby jede. Na torpeda na 7 kiláků, ok. Aha, letadlouka. No. My zase Nagato s velkým dostřelem. Mám v základu 20, no. Na to Ačku, jak jedou všichni. A s letadílkem mám kolik? U toho New Yorku tam někdo hodil smoke. Takže asi dadečko. Cítím. Anti-aircraft gun crews are on full alert. A teď jsem bokem, teď to přiletí vážně. Nedlo. Máme tady Cream Dave. Sorry. Anti-aircraft gun crews are on normal alert. Je šulda, on to zbrzdil. Tomu dal teďka kdo takovou šlehu? Já. Dostal si tadelku, dorazíme ho. Je to
potřebuji vidět tvojí příhýč. Pojď. Ty vole. Bacha, jdeme, jo? Tady pak dedečko hned. Já už opálím sekundárkami, kamo. Je tam? Tak. Pěkně, pěkně, pěkně. Bacha na ty torpy. Ten krim je někde ve smouku tam pak. No to Bčko by mohl někdo zabrat. To dedečko naše zprosté tu, one. No a tam, a jo, tady je ten debil. Pojď, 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 pojď. Rádu se vrací. Vypadá to, že Colorado má zádu letadličku. Pojď, věď. Pojď, dostaň ty hajzle. Já vidíš to. A tam nedoletí včas. On doletí, no ale nic moc. Ty vole. Asi mě zase ujede tady ten hajzle. A už má úplně minimum. Pěkně, no, pěkně, pěkně, pěkně. Až na to, že už tu dostávám od někoho úplně jiného, koho nevidím. Jako na pravou stranu, na bok někde, nebo? Před náma. New York. Aha. Jíba, teď to letělo tak nádherně, on to zrychlí až teď na ISO. Samý odrážený. Osm odrážených a dva průstřely prostě. Řadil jsem mu něco. Nikolasovi, Cageovi. Tohle ty letadlo co nevyšlo. Pojď, dečko, drž nám ho, ať ho vidíme pořád. Nemůžem. Kurva, teď tady jede ten New York ještě. Já budu brečet, já mám 2000, já všechno overpenuju, nebo se to odráží? To budu střílet jenom takhle na jedno dělo asi. Už se mi co tady. Ty jsi předtím, David, ten New York zapálil najednou. Mhm. No, tak to nám zase, kdyby to chtěl ještě jednou odpálit, hajzle. Snažím se. Mě to teďka zasnou, takže když ho zapálíme, tak je v prdeli. Zapalo, boom. Trefnu jsem, ale nezapalil. No, už hoří, už hoří, paráda. Až je tam někdo za ním, tam je nějaký dedečko, nebo něco tam je. Je, tam je, no. Teka dementně věl. Tam smouku hned. Asi. Jo, je tady hned pítla. Další požár. Takže ten za chvilku jako uhoří. Teďka zkusím Dave tady najet, teraz jo. Teraz jsem ho trafila já. Pěkně. Nádhera, ty vole, tak to má vypadat. Jo, já si tady hraju s bitevkama, no. To se baví? Už ho vidím, ale... už ho vidím, jo, Dave. Vidíš ho taky? To nebaví, ale upřímně. To dedečko? Vidím ho, ale nemůžem najhrat se skalu. Dead. Není dead? To koliko dostal? No i preč. Tak a vracíme se semka na pomoc, no. Bůrat, ne!
A jo, Šlezák. Tu lítat louku, nie ty dedečka. To jako jo, no. Šlezák si je tady pěkně zakempený, hezky. Teď jsem dojel. Já jsem celou dobu točil na tom úplně tam. Ty hovorky. Čekalo, dost prehrávají na plné čere. Jo, jo, jo. To jo, ale já mám 7000 damage, halo. Jo, iba 30. S bitevkou. No. Rád máš aspoň přes 10. No a dvě potopené lody. No, já nic. Mám 7500 do letadel. Ale každý damage se počítá, když to pomůže, tak lepší mít něco, než přesně tak. Jo, to jo. Já mám chud na tu Andreju, čo vy na to? No já taky, akorát, že to kolerero mám teďka krásně tady viditelný už. Čo? Já jdu teďka po tom kolorédu, jede krásně hezky bokem, tak vás pan sem zapálím. Jsi oveľa rychlejší jako já, kamarád. Já vím, já vím. Ajajajaj. Aj po tebe někdo pálí, tuším. Jo, ten New Orleans, no. Ten už mi zaleze. On to stočil. Jedno se vidím zase odrazilo. A já mám 16,20. To ani bude bolet. A gat to. Počkej. Jo, na gat to, no, pitej. Já už to nebavím, přebijem na Hčka. Já ani dočiahnem. Já tady nemám nic na krytí teď, bohužel. Tak to asi schytám každou chvíli, no. Naga to má zápal jeden. Kašený. Tak ho zapálíme znova. Mejda. Jo, já mu taky posílám hejčka další salvou. Však jo. Já už jsem poslal. Ale netrafí. Teďka pokud dostane znova, tak už bude hořet. Ren tam taky letí. No, to by mohl chytnout. Vyřezený prej. Chci pohonem něco klidu. Tak já to něčo málo dostal. Mhm. Tak si nechytej to. Je zase nějaký ostrov, fako. On normálně nechce chytnout ten šmejt. Zase. Dostal, ale nechytil se. Bohužel. Už hoří od někoho. Já mu tam posílám další pokus. Tak teď se nemusí čekat přes minutu na další hašení, takže mu to hodně ublíží. Už má dva, no paráda. Tak ještě netrafíme já. Nádhera. Už je po něm. Mohu nechat tíkat, to je s ním aspoň demečný. Ale já jsem nedorazil. No a to máme vyhraný, už se spíš budeme udržovat tak někde víc zadu a nedělat blbosti zbytečně. Musíme to dvorlit ještě teraz, když kdo tu má chlapce a ten už je skoro mrtvý, pre Boha. Chytej vohyně. Hoří. Pensej. Damage. Uhašený. Genshin, když bude hořet, bude z toho damage. Už nemá čem hasit. Nádená, nádená hra, chlapci ty. A já s ním budu střílet hečka, protože on to zapalil. Kalifornia, má to silný APčka, skvělý, dávám za 1000 kroků to probíjet, ale se to odráží, tak asi ne. Dva tisíce 400 uhlí, to dobrá. Tak. Katanom A. Si nastavím tohle. Tak vyřeším.
sakra, som si nehodil žiadny kamo. A jedno. To je strašné. Neprežiješ to. To ne, no, protože budu hned vidět, no. Jako loď, co svítí v tři čtvrtě hry, tak asi to nevadí, hele. Skoro toho křižníka, no. Já jsem se tou bitevkou rozsvítil asi pětkrát za celou tu dobu, jinak jsem byl zhasnutý. Mhm. Nemám rád tři křižníky a ponorku, či tři dětečka a ponorku. Nemám rád. A zvládnem. Ještě to nezapomeň. Víš čo, tam a teraz ani raz nič, že nič. Má úplně obcházala asi. No já mě potankováno, no. Však já jsem rád. Mohlo by se to opakovat znovu. Já to asi snesu, no. Já jsem člověk, který dopraje. Já jsem labužník zase, no. Nic, paru se tady pojde na to Ačko, za tu skalku, tam si stoupnu a... Chápi. Okej, okay, chápi. Tak já jdem na opačnou stranu, jakoby. No, tam jsou jenom tři teď. Já se to pěkně zaparkuju za skalku. Odhale. Odhalil. Vidím, že tady letadlovka. Jde po mně, no. Jo, není nějak toho, protože to je mimo mě zase. A teď už. Jdeš to. Někom měla torpit mě, ne tebe. Torpí mě. Ne. Jedno, druhé, třetí, čtvrtí, všetky, všechny. Nádhera. Úspěšný nálet. Hele, ponorka. Je jich tady jak nasraných, ty vole. Já jí nedošáhnu. Proč po tý ponorce střílí Hčka? Halo. Probuďme se. To nefunguje. Nevím, zkusím to. Ty ponorky se torpí navzájem. No, zase jde na mě, debil. Chcem toto vyhrať. No, tentokrát jsem chytil iba jednu. Ale za 4. Tady je to ostré, chlapci. To ty neví, jak seš tam na tom. Chceš to povedať slušně, alebo na hovno? Na hovno. Masíruje ma tuta letadlovka. Torpedami. Som chytil 5, 6, 7, 8. Ako som mŕtvý, chlapci. Že užíváš. Co? Neboj sa, ja som hnedka další na řadě. Mi okec jsem sám. Dal jsem si aspoň jeden zásah. Teraz na mě jde znále to vezmu. Dejte někdo to vede. Borny. Fuxy. Už jsem tě viděl, ale... Děkuji za pošťouknutí. Já stejně nejdu rychle, mě to nebrzdí. Tady jsem bet už. Strany jde to, lidi a lodičky na hra, tak já jsem mrtvý, chlapci, toto byla hra, jak jedeme.
Na mě zatím nemíří. Těšilo ma. A už je tady zajel. No šel jsem to prežil. Divné. Jo, to někdy přežiješ aj celou hru třeba na milimetr, no. Ale málo kdy. Tak už ne. Já nic neudělám. Jo, a já si najížím do pěkných s... Čím jsem si to zasloužil, toto. Bych se nalit to louka. Ať zpět mi ta dedečka, já mám ho tam. Jelej. Ale to mě tak chytej. Daleko! Souhneš. No nic, já se musím jít schovat ze ostruhek, jinak asi nepřežiju. To asi ne, no. Takej hajzel tady ten. 70 000 torpéd, teď tady letí zas. Zas přestřelo. Nic. Mal. Tady šleziku nic, se pěj na to skorečko. Jo, no. Pořád to tady jenom nakupuju od toho blbýho dedečka, co tam asi na 100 HPčka. A není mu to blbý. Ty. Jako to letělo všude možno, nebyl to ani citadel. Čau. To bez trochu nevyšlo. 14 000 za Dunka, no. Tak, Massachusetts nedorazí, tak už ani nemusím. Nedorazil nikdo jinej. Jo, no. To je prostě. To nesnáším, když to skončí, ty vole zrovna zhebnu. Je strašný. To jsou vaší opravy, no. Právě, no. Tak co, Dedivku, co teď bereš? Řešit Queenku, tvou oblíbenou, sexicu jednu? Já mám prémiák na každou úroveň, takže mě to jedno. Dave asi brečí, chudák. Že jsi nic ano viděl. Dave normálně si říká, ty vede, jak strašná hra, že já musím jít brečet. Decentní rage quit. Rage quit, či čo? Ne, vidím ho. Co, Daveku, jdeš? No tak zase Kinga teda, jo? Tak jo, no. Nevím, či nebudem se tam odběhat, lebo se mi asi dieťa zobudilo. Mm-hmm. O 10. v noci, úplně běžné. No, to počne. Vyškerená od ducha k uchu, jaké by spala celou noc. Psíku, proč se nezapneš automaticky do kupování? Nevím, já si to vždycky vybírám, jak pak chci. Jo, teďka jsem hrál touhle, to mi nešlo, tak tam dáme jinou. Trošku jsem se jismul, tak dáme hvězdičky. Přesně tak. A vždy za to může kamufláž. Já jsem hrál dobře. No mě to nelítalo. Mě to lítalo, všetko na mě. Takže jako při tu letadlovky neutečeš, no. Utečeš, když hrá někdo, kdo to neví. Jasně, já tam je týdek zrovna uměl torpit. A riadně. Lebo z 8 torpet trafil 7. Celkom dobré.
tady na Foxíka myslím, a pak mu došlo, že vlastně tam je hnedka za ním loď, co až tak manévrovat nemůže, no. Tak si koupil druhou dávku, no. Let's do this. Pojdem zapalovat, Foxy, co chceš? Jdem to Ačko se podívat tady s nima. No dobré. Ukazal si na. Máš tam kolegu Kinga Georgia taky? Tak až se potkáte, tak si to vyřídíte. Ty vaše nezhody. Ale jako... To je dezička, že tam to... A jo. A žádná letadlovka, halo. Jo, no. Tohle ideální poměr, dvě dezička neboli. Když nehrajou spolu a tyhle zrovna nehrajou. A já to mám hračka vlastně. Já jsem sem trefil o něho. Tohle mi se tam mluví. Halo, kde jste tady vzali ty dvě lodě? To letělo tak nádherně při tom hajzlu. Jo, jim to dá hezky, hele. Přen 12 000 minus. Té, hajzl. Kvůli tomu se netrefil. Jsi tady upočka na toho Mioka, ale... Jak to, že svítím? Jo, tady je Targo, tak jo. Takový šulín. Všem se jdou ty dědečka, fakt. Jenom píček. Myslíš, že ho ten zlatý dešť dělá? To nevím, ale myslím si, že moc ne.
Mě to hodně nebaví. Ty jo, tam má požáru. Ani jeden není. Dávaj Omni a všetci. Kátej mají tu pravdu. Takže dodělej, je to DDčko minus, dobrý. Se tam pak dojíždí Kalifornie, no. To asi chytneš, DV, co? Tak já se můžu otočit a jít pryč. Já už na tom pracuju. Tak vyjej ty dementa. Ještě žiješ, Lezo, jo? Tak to dobré. Jako... Nevím, jak oni to trefilo, já to tam křím, to tam vítá oblouky na kráva, ale to tam půl hodiny. A týpek vystřelí jakličku a stejně to prostě trefí za 6000. Halo. Chtěl bych vyreklamovat, co je dělat. Tak, teď se. Ale má jo, tak vyjeď ty vole. Praga leží mu je. Tvoje strávuje z New Yorku. My máme velký špatný, my jsme tady na prostředka, oni teďka půjdu sobou z druhé strany, jo. A tam není nikdo, kdo by to spotoval, takže to uvidíme až za chvíli, kdy to fakt přijede. Jo, no. Ty máte dvě DDčka, máte výhodu, tak se snažte. Já ho nehraju, takže já to nespotnu. A fakt to spotit nechci. Thank you.
Ale ten náš New Orleans ho nedodělal toho Mioka ještě, na co tam čeká, pane bože. On se vám tu teraz byl s Majou. Darom, a ta ještě těž žije. A Mioka to podzve. A to přežil. Nevěřím. To si jí se přežil. Kovat mu přežil. Ještě 10 minut, to je hrozné. Majú mať za rok. Mne letí lezadlovka. Nebo ne, tam je lezadlo bomba. On niekto trpí ponorku, to nebude hrať. Zapadu tady zpátky, jak kdyby možná mi tady vyjede někde. Tu je tam Majú. Tam Kempy za to skalou celou hru. Celou čišku. Já bych, že i to funguje. Zase svítím. Ježiš, tady zase dědečko hned do pytla. Maja má 613, chlapci, a stále žije. A už je mrtvá konečně. Tak, dobrý. Se nasral, až na to, že teraz dostane takovou nakladačku od Kalifornie. Eš, lezo, neopouštěj mě. Sorry, už jsou na Bčku. Neviděli jsme o nich do týdne tři. Jak jsem říkal. No, já už jsem čekal každou chvilku, že to začnou zabírat, ale... Že ne, že Bčka si jdou hrát s Georgie, že jo. Mi se tady jedna, jsem to ukázal, protože to už přijíždí. Teď budem koukat na tebe. Ty vole. On je přímo ve smouku tady u toho hajzla. Tak to je super, no. Vůbec nebyl vidět, dokud jde přijel. A teď boom, salva a fox. Pojď, Foxy, půjď na jo. Pej to APčka taky není to. Jo, pytla. Au, to bolelo. Já už se nic neudělám, to je jasný, no. Uděláš, zemřeš. Ještě si můžeš jít hrát na plnou ruku. Aspoň zápal, pojď. Tak ne. Nic. Au, ujebolej. Tak ne. Žiješ, tak už ne. Bože, on to šítala prežil. Ten chytil jaké torpeda, chalan, tak. Aj sradím si. Žádnej chudák, ať se žere všechno. Ty jsi nějak moc blízko, že jsme sekundárky, ne? Máš to. Aspoň trošku ještě pomůžem. Potom se stále žije. Ty vole, pěkně. Kone. Škoda. Foxy aj tak 30 sekund už jako jsme všetci dúfali. Jako měl být tak 4x mrtvý za tu chvilku. A škoda, škoda. Měl tam dva požáry, no. A už asi nevyhráme tuto bitku, že? To asi už ne, no. Vojím to otočit celý nakonec. Je to smutný, no. Ale tak jako... Fosíku, já jdem si zahrát s tebou normálně, že kriježníka. Jo, tak jo. Nedal jsem mu to aspoň zadarmo. Šestkovi tak vezmu pensakolu, no. No problémo, kompaniero. Třeba tohle vezmu teď. Já vezmu tuhle standu. Tak může mít třeba dvojky nebo trojky, když budete chtít. Mám jenom troječku. Tak troječku zase. A tak to všechno prodal už. No, já mám pětku, nejmenšiu. Tak pětky mám taky. Čo, jsem potřeboval Kinga, nie? Peniaze. Tak já vím, no. V podstatě já jsem v tom nevině, to Fox ma k tomu presvedčil. Ale je letadlovka, fajn.
Jenom abys měl už další loďku, že jo, no. Na ten let měl 3DDčka, proč ne? Já mám konkurenci, to nemilé. Ačko, Bčko, Cčko. Nevím, Bčko? Asi jo. Fajn, plnou paru vpřed. Tak valíme. Lander. Dave 8312. A plus B chce. Tak jo, tak no problémo. Co máš lezik vůbec? On má to, jo? Jak chci Minotaura, ne? Tak musím brát XP. Jo, ty chceš toho Otravanta. No hej. Tive Vladivostok, pane bože. Dva protože dokonce. Jak protože jak mám to Agira, tak už se na něj párkrát zařval na blbýho Minotaura, že jo? Mhm. To je ohýnek, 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 ohýnek a ty jenom, hej. Takže za dobré smok pěkně. No. Ale Vladivostok, ty vole, se to neboj. Kurva. Tady asi brzdit nechce. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Spider airborne. Ale to je vlastně blbá. Jenom jak to zaberete, tak se vraťte zase. Je jich tam strašně no, moc, ty brďo. Já už to vyjíždím, hele. Mhm. Gun crews are on normal alert. A zostalo to Vladivostoka asi, no. Dostalo, no. Jo, Vladivostoka, hm. Tak pensa kolo, pojď. Braba. Ten si hodí smoke a nemůžu nic. Já ti ho nehodím. Nemám za minutu. Já vím, ale tady ten šulda, že to... Kdyby se rozletět naproti, tak tam má dárečky. Jo, prdelky, ale dobrý na šesti, zase jdu zpět. Dobře, že ve chvíli, kdy se mu je tam poslal, tak je poslal taky. Byli připraveni, chlapce. Jsou hajzli, ty vole. Mě to, že hraju spolu, kluci. ATS team?
prdele, zasranej smog, to je prostě v prdeli. To hraju hodně dobře. Teď se tam jde Vladivostok, jak mě uvidí, tak boom jak Dave. Je taky fajn, že máš všechny mimo dostřel, ale... Ne, tady už hraješ proti osmičkám, no. To taky, ale spíš to, tam stejně měl ten šumpon smoke, že jo, takže... se nedalo nic, no. Týpek. Já cítím už takovou dobu, on zabírá C-čko. A já ho nevidím. Staneš. Teď jsem se vytočil na druhou stranu, ty seš pocás. Čau. Čau. Protože to Fubuki nesítil ani po torpech. Zabral mi základnu, já jsem byl přímo naproti němu a on nesítil, jo? Neposal torpy. Mirek nějak to udělal. Když ho ani nevidíš. Ale jsme byli v jednom kruhu prostě na dvou čtverečkách. Máš ho někde tam mezi těmi dvouma skalkama, no? Hádám, že prvě mezi tou malou a tou velkou. Zleva doprava vlastně. A nebo tam pořád stejí. Pěkně, Helenko. Já už ho vidím toho Fubuki zasranýho, no. Tak tam prvě, já ho prostě neviděl, hele. V jednom čtvrtce byl. Pěkně, Helčo. Děkuju. Zachránil jsem posádku, aspoň. Nevím, jestli naskákali čověče. Tak tam ani nekoukej, hele. Když smoke všechny baví, tak tam je. A je tam šulin jeden. Jako zajímavé, já mám 0 damage, jo? 0, jo? Já mám 2000 jenom. Kako, že jsem už... Teprce hry mrtvý, já mám nájac? Já mám 7000 assist, no. Já jsem nám řekl na to zmrda už z začátku, že mě vyjede a moci hodí smoke. Tady je ten hajzer, tak chci zrušit už. Ale hlídá si to, no. Pojď ty jali zle. Na zle. 30 tady. Revenge. Jo. Ej, ten mi taky sere, ten Fubuki nějakej, fakt. Vyhledil jsi tak jeden minus. Až toho Fubukiho najdu, těšle to pomstím. Možná teda. Nebo taky ne. Nebo taky nakoupíš ty torpa. Bych měl Baltimore osmičkový, tak si zapnu radar a Heisel je prostě objevený. A já mám tady někde vjede a hodí mi torpéda na zhledanou. On bude čtvereček před tebou, no. Ty ho nespotneš. Všimli jste si, že s námi hrát trpaj z lidba. Teď je ono. Z klanu CSP. Ale člověk musí uznat, že to je dost jako vyrovnaná hra, no, na to, že jsme udělali úplně hovno. Ach jo, kdyby to Fubuki aspoň nemělo ještě tolik hápek.
to nedám. Dobrá, mi už je Bčko. Ačko, Cčko. Nějaký už je na Ačko. On je v Cčku. Může mít nalevo. Anti-aircraft gun crews are on normal alert. Moja chyba. On to objíždí prostě, dělá si kolečka. Počkej, ty hajzle, ještě tady objevím ze zadu. To dva bez lásky. Už máš nabitý APčka na ně? Hečka musím, APčka mám, nic nedám. No, ty to kepne a už ani neuvidíš. To asi už ne, no. Ale víš to, vidíš celý kep. A nespuchneš ho prostě. Ježišmarja. Tak se to budete naháňat dokoliv. Well done, commander. Je prostě v trapu. Teď to tady vede, už to cítím úplně. Pobídej tě zozadu. Já by tě vůj, tak si tam nachystám do rukadla. Nemám, nemám. Američani nemají, bohužel. Až se tu najdvojíme nachystaj. Torpedoes, direct front. Torpedoes to port. No, máš ho před čumák, no prostě ho nevidíš, halo. Jo, no. Torpedoes to port. Tak Helčo, spotni ho. Ten je taky někde v prdeli až. No, aspoň to zaberu. Jen co z toho kepu vyjedeš, tak on to zase vezme a on bude zpátky. No co? Tak to jsem si hodně blbě najel, teď tam jde Vladivostoka. Ten mě spotne a budu dead. Ten měl mít menší dohled, jak ty, ne? Spíš spotne to DDčko. Ten mě tak sere, ten hajzl zakempenej zastalý někde. Hraje to dobře, no, ale prostě přijde jako bullshit, že ho prostě nevidíš. Čistkový fobuk je nevěděl. Ne, že prostě za zadkem někde. Jak prostě věděl, kam torpit? Už to na mě vytočil, Vladivostok, ty děla. Tak na zhledanou. Kapanek už, no. Ty jo, tak to dedečko, ale fakt je trapný, že ho nevidím. Hajzl jeden. No nic, tak bohužel. Pojďte chlapci, má zápal aspoň. Není šance, bohužel. Já jsem vytočil před tou letadlovkou, tak to je volno. No, já už jsem to čekal, to už bylo stejně jedno, protože...
Tak to dedečko přežije, prostě dokonce to mají vyhraný. A to neřeknu, kdybych měl jako bitevku, ale já tam křižníka, ty vole, který má ještě lepší spot než bitevka, na něho nevidím toho hajzlu. Já taky neviděl. A měl jsem s ním úplně stejný problém jako ty, ale... Mě jako řekni, co to sakra je. Nevadí. Haha, šli zadej letadlovečku. Tam ji můžu aspoň sportovat prostě. Počkej, Dave není připraven. Chceš tady, Dave? To jsem tam připraven, takže to nemám. Teď? Už tam je. No už dobrý. Už je to v cajku. Ty co mám jako letadlovku, co neumí dávat damage, ale... Aspoň vám můžu spočít hedečka, když na to přijde. Sedmičky, tak to dobré. Rozhodni, Dave, kam pojedem, necháme to na tobě. Jo, já jedu totiž dozadu. Kurva. Kašlinky, kašlinky. Tak jedem doleva, Dave už to točí doleva pěkně. K Juliu Cezarovi. Já už natankoval. Jo? To hraješ teďka to po druhé, nebo po třetí už, po čtvrté? Asi po šestý, já jsem si to dával proti botům. A jo, tak to jo. Už se pak tak nějak ošaháš, naučíš. Ty boti jsou jednoduchý, oni nekličkují. No právě. Víš, ty ruský letadlovky mě přijdou, že jsou taky docela OP, protože ty si ty torpeda hodně můžeš roztáhnout a tomu se stejně ani nevykličkuje pomalu. Za prvé jsou extrémně rychlí a za druhé si to fakt tak roztáhne, že... Jsem se spotnul a nikoho nevidím. Pak si to tu už kempí. Já už tady budu teďka čekat, kdo mě tady vyjede. Já nebudu nikde hnát. A ti něm robí nám na druhý? Je, jo. Já tady hledám prostě a žádná lot. Bože, já už jsem našel. Oni jsou všichni ještě vzadu, takže to s tebou, Dave, klidně jdu ještě víc zapředu. Hele, vodičky. Sakra. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Fighter airborne. Pojď, to stihnu, to stihnu, to stihnu. Ono je problém, že oni jsou hodně za těma skálami, musíme chvilku počkat. Mám 306 armí. 306? 360. Hehe.
Ježišmarja, tak nebuďte posraní, nikdo senka už je, to je to karačelo, tak jede do prdela někde. Teď mi rozstřílelo letku, no tak. Hori. A dostal riadně ode mě za osmíčku. Nádhera. Zase musel jste nevyjet, no. Au. Dobře jsi nakoupil? Jsem úplně slyšel vedle sebe tu ranu. A tam jenom viděl, jak to tam letí všechno, všechno letí do lodi prostě jenom. A vidíš, že to zmínil směr, aj tak to teda nebylo. A dostala, jo? Je pak je ta Indiana. No ona tam kempí jak... Nechci říct co. Tak mě ta skalka nezajímá, no. Pak tam jede alergie. Jak já říkám. Že mám na ní docela alergii. Tak má pořád jako ten reload. Ty mi to variádně. Hory a kormidlo v prdělí. Mhm. Tam je těm nos, já přicházím do konečního letadla. Znova horí. Jirové, ale tak mě pomož, pane bože. Vyraděné torpedo, hory. Good job. Jerečko zničený. A nás tady teďka srát nebude aspoň. Kurva, vám to ještě stihl vyslat? Ne. To je svině. Tak dík, no. Přímo do prostředka. Tak to je pěkný, no. Tak to už si nemůžu moc vyskakovat, Dave, takže zdar. Jedu za Kirovem kempit zpátky. Roger. Ty ale za strany jedno torpédo mě muselo sejmout. Já našel letadlovku. Jo, jdu na ní. Tam tři letadla, jdu se pomstit. No, už tu dostal, mají od Indianapolisu. To je jenom takhle. Tak už tam. Alergia horí. Mhm. Vypadá to, že jsme je odsaď vytlačili, pánové. Jo, nech být, já už tam jedu. Až na to, že tu napravo máme ještě stále tu lodičku. Skali. Jsi toho Koniga nebo tu Indianu, až tam vzadu někde jak byla? Je tu to byla kusok jedna loď. Aha. Když jde ten Kiro, tak on spoza toho ostrova by mohla vylízt asi. Indiana už je na prostředku, no. A vidíš ho? Indianapolis. Jo, jo, teďka. Mhm. Tak já musím pomoct tady tomu Kirovi. Snažím se aj ja. Dvakrát hoří. Nádhera šlezo. Ode mňa dostal těžit.
No, citadelka a bude dead. Kurva. Ty vole. Já ma trošku podcenil. Tak to budu dead. Elektříka? Ty vole, mám milimetr. Potom viděl si to? Jo. Já jsem se taky zapojil pro jistotu. Pěkně už, já jsem nečekal, že vystřelí ten šmejd na mě. Já jsem myslel, že jde potom Kirovi a ono to letělo na mě, ale... On tady karáčilo. Já si tu podám trošku tu letadlovku, svíňu. Karáčilo má jeden zápal. Jo, bude tady něco. Tak jo. Čau, špunte. Pojď. Chytej. Jasně, anti-aircraft gun crews are on normal alert. Počkej, za to děláš to karáčova. Teď na tebe spolíháme, pojď. Tebě dostal, no, ale jako, viděl jsi, co to udělal, no? Sakra. Šelajde. Ale dobrý, dobrá práce. Skývatej s milimetrem, jsem rád, že žiju teda. Kde jsou ty svíně? Prvé dobré jsou prostředka, jo? Je to pro info. Svítím, snažím se ho najít. Pojď, kde seš. Že tu jste. Nic s těma dvouma letrakama to si balím. Asi tady počkám na to Kongo, jak mě přijede. Pan trošku zapálit, ale... Tak umřeš, no. No, pak umřu, no. Něco je nablízko, ale už svítím. No je tady totiž ponorka. To máš asi problém. Napravo tebe. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Fighter airborne. Tak, pojď Kongo, budeme si hrát. Klímají všichni rádi. Hoří. Ono jich je tam víc. Já budu střílet před 100 přední dělo jenom. Ať přežiju. Kongo, taky nemám rád tuhle situaci, když je někdo takým penek za skalkou a já ho nevidím. Chápu tě. Šikana tě letadlovka, co tě ukusuje za dvojku. Je poprvé, co se mi ve hře proti hráčům povedlo na střet více jak 10 000. Takže dobrý. Co ty mám tak dobrý místo, ty vole. Tady to úplně top.
když netrpíš tu skálu. No jo, no. Zrovna jsi to viděl. Já jsem letěl nad tebou zrovna. Do pytla už neobjevil, ne, couvej, ty vole, ne. Kurva. Yes. Trikolník. Tady je ta debilní to. Tady je ponorka. Dobrá. Ale Kongu, víš, co se na tebe chystá? Bye bye, New York. Unik. Ahoj, za mnou. Tam přijel Dave, jenom to tam smáznul. Necháš moje letadla, že? Kličkuj. Dobrá hra taky. Chytej. Citadelka. Za prvé tamto křídlo levý, jak jsme byli s Davem, tak jsme ho tam vytlačili úplně jako neskutečně, kuráci. A šle za už docela to? Letadlovka dobré, ne? Už ti to sedne víc a víc. No vidíš. 4000 damage, 2 potopené, 8 zapalení. Kdybych nějakou letadlovku, co má prostě ten náhled, takový ten raketový a torpéda, tak nastřílím víc, no, tady to má jenom ty bomby. No jasně, no. No jo, to bych potřeboval vědět, která letadlovka to má, abych si ji pořídil. No a mít si myslím, ty máš koho, jak se to jmenuje? Já mám Brita, no. Já mám Bayerna. Se pojď na ty letadlovky americké, ale jsi tam to vybavení a tam to vidíš, co mají. Ne, tak já mám možná Francouze roko. Ne, Francouze, ne Britana. Mají nějakou prémiovku. Aha. O nich mají docela hodně. Mají 3 typy letadlovek. Prémiovej. Osmičkový. Let's go. Jdem to vyzabíjet zas. Čiže dostane na frak. Dej většinou, když to vidí nepozitivně, tak je to pak pozitivní hra. A pak když řekne, jdem je převálcovat, placia, tak dostaneme na prdel jak svině. Tak jdeme převálcovat. Co si chcel počuť, či? Nie? Osmičky? Nice. No, hovorím. Jdeme na to, Šleza už se zlepšuje víc a víc v letadlovce. Já vím, ale oni mají lepší protileteckou obranu, já přijdu o 3/4 lety, než se k němu dostanu. A tam, se bombarduje pomocí tam s jedným letadílkem to tam... To fakt nejde, ale. Já nevím, kam chci. Kam pojedem? Tak já chci domů. Kam jdete, kluci, na Dčko? No, asi Dčko někde tam, no. Okay, já jdu za vás. Třeba to bude jak předtím, že vyženem z toho Dčka, jak předtím Davíku, víš? Mm-hmm. A pak půjdem zase na to Cčko, no. To by se celkom zišlo, keby nám to tam šle zaišel premrk. Už tam letím. No Petko, to ještě vzrovo, že letíš na opačnou stranu. No tak jen ti letala nějakou smilku o těm rybně, pak si nevíš, že to trefla nemrla. Travy hovorky zase. Kde jedeš, Dave? Jo, ale ti to vlastně nic neudělá, že? Blbe, že? Blbe, no. Bych ti poslal. Jedeš rovně, bych tě trefil. Teraz už ano. Prychol jsem rovno nešiel. Ale pred týho lopy. A jejich letadlovka má stejný názor. Old fat boy.
Tak, teď si dáme zrušený souboj, se střelte, kluci. Je blbý, že tam není letadlovka, kterou bys mohl hantit nepřátelský letadlo. By mohlo něco zabavit. To jo, no. Bys pak viděl jenom každý hry ty dva letadlovky, jedna co bude hantit letadla a chránit tvýho kamaráda co v letadlovce. Takže mi chceš povedat, že na tom tečku naozaj nikde nikdo není? Já svítím, ale to je od těch letadel. Hangár. Ale jo, jsou tady, hele. Neboj, Dave, oni se tady všichni ukážou každou chvilinku už. Nestáčej se. Já nemám torpeda. Já mi takový blbý bombardování. Který samozřejmě nic netrefilo a zase nemám letadlo. Pojď sem, kámo, ty seš velký cíl. Bych mohl zkusit rychle to Dčko zabrat, ale to mě asi nevyjde. Nevyjde, tam jich je moc. A hlídej to tam. A jde tam Bismarck ještě. Beru mu trošku. Mm, já už dojíždí, no. Vidíš, že je toho Bismarcka už? Ne, není tam jenom on, hele. Ale nedostřelím na něho. Nedostřelíš, jo? Počkej. Dal jsem si lietadielko, ale hej. Citadela, hippy. Jo, pitva. Tohle kousl za čtyřku. Na les. Už je tam kolega Pensacola. Já jsem to radši otočil. Nicméně jsem prostě sešel skoro celý náš tým. A jejich taky. Zás pro změnu. Tady letadlovka má torpéda. To jsem asi nechcel počuť. Teď jsem neviděl fakci, ale koušou. Anti-aircraft gun crews are on full alert. A tenhle týpek nebude ze mě šťastný. A kdybych se trefil, tak to nebude tak líbit. 3, 2, 1. Kvartina zas. Cezaru tady jde za tím nedečkem na tu skalku. Já letím na Ačko. Mám ho prebera. Fighter airborne. Blast the speakers. To má její ponorka teď už. Jsme na Pensacola, ale vyjeď a teď čekáme jak blbec. Ona to otevřilo. No jo, ona zase jde už. No, oni už jde nic. Tak to je to stejný jak předtím, tak jsme je fakt jako vyhnali, ale... Ale Colorado jsem asi dojel. To je pozdrav, co?
nedal mi zase až toľko. Wow, toto bolo viac. Dobrý, dedečko, jupi. Ty to ještě nevíš, kamaráde. Ale já ani prostě nedostřel. Anti-aircraft gun cruise are on full alert. To by na tému válo. Ešte má koľko tam máte moc? Jo jo, veď pryč, tady tím to nenahelpnu. Ani nedostřelím proste. Ja som musel skôr to, že... Anti-aircraft gun crews are on normal alert. Karolínko, ty tam taky nejezdí. Ako? Dobrý. Ta Karolína tam chudák asi vede a bude brzo dead. Mě by tady už spadla ta Colorado, stejně bych nic neudělal. Aj, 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 aj. Teraz dostanem krásnu salvo trhovic. Aha. Jaká nádher. Raz, dva, tri, štyri, päť. Tak iba štyri. Ahoj, Foxiku. Nie sa tam pod vodou hezky. Ale nie, povedz mi, ako o mne vedel. Môj torpedo už pustil dávno predtým. Dobře, jak sme byli spotli, že jo, tak on už to tady vysal, zajel niekam s tým dedečkem zas. To už jeli nějakou dobu. Mě to pustilo to moje oko. Či mý oko. Prdele. Cíva, teď tady vyjede dedečko na ranu, no mě jebne. To je kokot. Zkusím dotknout. Ale... Máš ho? Nemáš. Ještě ne, ještě ne, ještě ne, ještě ne, teď. Pojď, Šleziku. Boom, pěkný. Jen si hrát tamhle s tím ještě. Ní, zaberu to tady a... Na tě neodhalí, no. Myslí, tak odhalí. Myslíš, že jsi natočil kámo, i tady? Moc jsem si vyjel, moc jsem si vyjel. Prdele. Utěkaj, Foxy, utěkaj. Utíkám, utíkám, ale neuteču. Je to jak ohňostroj. Ne, Bismarck, no, ten už rozjel sekundárky. Ty už máš, ne? Ty už máš akože nový rok, či čo? Kým oslavuješ? Ach jo. Bismarček to měl to, přímo jenom na sekundárky nastavený, to už bylo vidět. Co ty šle, zaukaš? Jak to tady lítáš? Jdu na Bismarcka. Jakože nechcem být zlý šlezo, ale no, francouzský vojaci jsou asi úplně o ničem, lebo keď se pozrieš na tu tvoju pristávací plochu, to je jako, kdyby se mi to dal zamětat znovu. Já bych se bál zlítnout do tož přistát. A ešte keď sa pozrieš z tej strany oproti slnku, jak sa to leskne celé. Sa tam musím ísť podívať. A ako ten Bismarck na sekundárka má docela zlej. No je. Čo,
toto ale není, jo, na lietadlová loď, toto je kozí. A dostal dvě citadely. To je strašný, jo. Doví, v jaký máš leza ty letky, že? A jedna už letí za senom. Počujem, oni nie, že ich zostrelujú, oni dobrovoľne padajú, aby nemuseli ísť na pristátie. Písanie nedostaneš. Nečekanie. Ej, na mne budú kluci zlí, tak to stačíme zase zpátky. Čím si prepínam ten pohľad, aby som videl lietadielka? Mezerník na ty letadla. Áno, mám. Tak. Tak, Šlezo, snaž sa, sledujem ťa, takže sa poď ukázať. Jo, ďakujem. Ja si dotknu streamec na svojom zvuku kataky. Bomby. Jo, dráško, já mám letadlo v kucu a jenom bomby. Tak nic, no tak. Jako dostal jsem to z bedničky, co od toho chceš, jak. Šleza napsal na Wargaming, ať to radši vypnou, že. Mám tři citadely, halo. Více uhlí, ano, dejte mi více uhlí. Já si dám kvínku. Kvínečku? Já zkusím tohle. Počkej, já si dám šestku, takže Pensacola. Já zkusím toto. Velká proti botům je fakt zlou, protože v nich se trefují. Oh yeah. Come on, bitches! To je tvoja obľúbená mapa, Foxiku, nie? Jo, jo, jo. Pamatuješ si to správne? Queen Elizabeth. Navrhujem C-čko. Jo, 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 C-čko. Jo, tam trefený torpat. Když asi za jeden nejdu do B-čka. Na těch podlekách je to, že jsou kurně pomalý. Action stations. Jak můžu být jako lokalizován? Smile. Tam máš kolegyni, ale je daleko, že jo, to je jasný. Jsem zvědavý, jaká kvinka přežije. Zelenou, samozřejmě. Lebo je vianočná. Já jdu kepovat a jsem pod hladinou. Mhm.
tí, oni jsou tam dřív. Anti-aircraft gun crews are on full fighter airborne. Já tady zrada, já když jsem pod vodou, tak nekepuju. No, to jsem ani nevěděl, vidíš. To by bylo z blbe, kdybych to mohl kepovat. Teď jsem to chtěl říct, no, že by to bylo jako docela na hovnec, no. A myslel jsem jako, že to jde, no. Já tady mám loď. Tam jich tu máme několik. Jo, no. Anti-aircraft gun crews are on normal alert. A to tu máme dvě dotečka, ponorku a krížní, hej? To je to suměrně v prděli. To je, no. Nie to, já jsem v prděli. Vy jste ještě jako tak rychlí. Šmane, Izmailu, proč tam jdeš tak dopředu, pane bože? Čo to je, Izmail? Podívej se na toho krížníka. Tak jsem odhalený. Takže couvačka. No jo, ten křižník, nevím, co tam jako tak chtěl udělat teda. Nevím. Pokot, no. Tak můžu pod hory. Co by se to má stočit v boxiku? No a teďka taky musím zajet aspoň před tím křižníkem teď na chvilku. A ta ponorka už to vyslala. Ale v pohodě. Dobré. Říkám, že já do té kůňky nemusím ty torpedy ani navádět, ona je chytne sama. Tady nás teďka jde vyhřenou, oni o nás. Nás, no, odsuď. To úplně jasné. Nevím, proč ten křižník fakt tam zbytečně jel úplně tam dopředu. Zamrjeva ponorka, ty kokos. Prostě po mně jak pohodě, no. No, ta naše letelovka taky úžasná, že to tady nechá stát. Prdele, ještě kousek na tu ponorku potřebuju.
Bože, kdo mi to dal, ty vole. A jo, Queen Elizabeth zleva, ježiš, to jsem jec neviděl. Tak nic, no. Jsem si tady tu stranu vůbec nehlídal. Hovoríte, ale ponorka horí. Nevím, ako je to sice možné, ale horí. Jo, to zvládáme. Si tu hraju skrínkov, hele. Wow, já jsem potopil tu. Já jsem potopil tu ponorku, ona zhorová. Jo, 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 pěkně, pěkně. Však ono těma hečkama jako po ní střílej určitě. Na blízko těma APčkama, ale do dálky. Ona se vysočila. Já tu šikanuju dvě dedečka. No já jsem se právě na to jedno soustředil a pak najednou jsem dostal takový bok od Queeny. Čo nevím, kde je. No jedno máš tam někde víc vlevo, jak míříš, ale... Já myslím tu Queenu. A jo. No Queena je tam za skálou až prdeli na Bčku. Je, no. Já nevíš nic. Všichni to říkají, že ty ostrovy jsou prostě... To je sprana, tak už. Teď nemůžu, že ne? Prašilo. Bože, já tu mám aha, před svou další loď. Ah, bože, už nevím, komu se mám hodat skôr. Tak teď už nic, vím si, že jsi tady ve třech, takže... Teď už tady budeš mít kolem sebe jenom samý lodě, no. Devede, ty máš bokem, bum. Tak kam jedou ty torpéda pro boha? Kolik máš laser damage? 3400. Je mi tak linka prostě... Vytáčí všechny torpy. Pojď holka, já tě naramuju. Chceš hrty torpa, na blízko, čau. Já těsně. Už hápražil jsem to. Takže tak. Ten je nejdůležitější. Tady už ponorku jak... Dědečko, vynořím se, pošlu to tvá. Čekám, jestli to trefí, jo. Tak mám nakonec 24 tisíc. Díky těm posledním čtyřem, co ještě ta kvínka svižrala. To si bereš Davyku teď? Kvínku. Kvínku, dobrá, tak já vezmu znova pensakolu. Mě zklamala, prežila. Na to, že mi tam šikanovala ponorka dvě dědečka. Tady jsem dostal 3 pozvánky do klanu. Jsi asi dobrý, no, s tou ponorkou. Mám otázku, když naramuju ponorkou bitevku, potopím jí. I don't know. Nevím, zkus to. Já ti nemám. Zkusíme příští hru, hele.
takže bych měl asi lepší výsledek jako kamikaze ponorka než torpédová ponorka. No a už je to tu zase, Ústí nad Labem, toto máme rádi, hej. Takže ideme na Ačko, zabereme Bčko a potom Dčko, nezabudnite. Rozumím. Takže ještě jednou Ačko. Ústí nad Labem. Nebude. Dobre, mením to Dčko, Bčko, Ačko. Fajn, jedu tam. Sme tu traja. Jo, jenom že tam projedem, proste všetko zakaplujem. Sme tu traja, hej, aby ste nezabudli. Jo, no, nebojím sa. Máme tú kombináciu, Dčko, križník, bitevka. Takže ja tam jedu, aby mne kryjete. Tak, jedem na Dčko, dobijem to tam a... Jo, jdu kepovať, mám smok. Ježiš, to vás dopadne, ty vole. Myslíte, že pôjde niekto s nami? No. Věřím, že no. 15 minút sa nedožiju. Hele, King George sa vytáčí, on chce kvinku, že jo? Ten si chce proste užiť večer romantickej. Kde má ten boost? Ja ho zapnúť môžu. Ale za minútu mám až torpel, tak je to zbytečné. Diva. My sa ani moc neschovám, ja tady zajdu za tú skalečku pekne a... Ty sa neschovávaj, ty jdeš se mnou. My sa zase všichni poschováváte, budete sa držet úhly a tam na tom úplne pomoc. Čak ty si, čo si dedečko. Ja vím, ale ja dostanu prostě instantici tady, ale nechci. Ale jestli máš smoke, normálne tam vieť, ak to začneš zabírat, buď ve smoku a pak to vytoč k nám, když tak, když bude nejhůř. No neboj se, já neplánuju zajet nikam hluku, jenom tady na kraj. Třeba tam budeš dřív stejně možná. Je tak, že všetci na Ačko, ako vidíte. Že by? 4 už, 5. Cvítim. No, tak jdeme to redečko, no. Pojď ty hajzle. Ty vole, takový kousek, si až srandu. Já jsem dal kousek. A ty torpedy, to jsou tam pěkně. Já jsem je tam prostě postal, kdyby náhodou. Ty vole, že by? Nádhera, šle, to pěkně. Na to, že předpověď byla někam úplně na druhou půlku. Ale on se tak dělá většinou, že nahází o torpéda a... Aha. Dám čír. Za skalečkou. On torpa neposlal, prej, tak dobrý. No a klidně šle zase za tu skalku, byl tam schovaný chvilku. Já už nesvítím, takže dobrý. Jo, okej. Okay. Jenom 7,5 kg od té lodi a nesvítím. Smoke končí za 19 vteřin, ale tam nikdo nejste, tak dobrý. Pojď si tady, pojď. Já bych se mohl za teraz pěkně, pojď. No a dostal si tady. Nahorí. Nádhera. Kokos, tak ten dostal jinak riadně teraz. Já budu potravovat. Ne, nebo taky ne, protože to je prdý. A už bude dead, hoši. Dobrý. Ještě žije? Cíba, ještě... Nemám dost střelby, jo? Nemám 9,9, on už je na 11. Ty vole, skoro jsem ho měl takový těsný. No, zdruhý. No, já jsem trošku teďka teda jako něco dostal. Taky, ale si mal osrava, že je mrtvý. Nebol. No už jsem spolíhal na ty poslední salvy, že ho to dodělá, ono nic. Ty milimetr vás má, hajzl. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Fighter airborne. Hory, Pensacola. Možná šlezok bys to klidně mohl zkusit stáhnout na to Dčko a zabrat to. Jestli, neboj se. Jestli máš zase smoke?
smoke nemám, ale oni mě neodhalej do 7 km. No právě, takže... právě no. Teď už tam můžu. A jo, on tam kempí to ještě s tím Renownem. No, on tady sedí, mi to vítá nad hlavou. Já mám jenom 8-kilový torpédy, jak bych ho vytorpil. Letadlovku ne. Musím to zatáhnout za skalku a tím chvilku pak to se schovám zase. Sice mě ještě nevidí, ale... Ten Renown bude výjíždět a... Musíme zapalovat aspoň. Ale to lavka tady po nás půjde, to je jasný, no. Já zkušám Leona. On to zabrzdil, debil. Tu máme někde ponorku. Snaží se nám potopit Kinga George'a. Nějaký boj. Ty vole, ten Leon, ne. The ship is on fire. Ty hajzlík pozornej. Problem solved, sir. Jo, au. Ale dobrý, to zabraní aspoň. Nevím, kde je ta pizda zas. To mám bude asi boleť, chlapci. Jeho možná taky, to má to odbedeno. No nechytá moc. Jo, pytla. On to vytočí. Ty koho, zase mu netrafil, to akým razem se to tu. Kvínka. Já jsem teď v pasti. Ještě srať. Je to všechno full HP. Leon jako hoří, ale jenom jeden požár. Ale zasl to, by ho chtěl zapálit zas. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Si pak dejme... Jo, okej. Bracha, pokud si něco letí. Jo, no. Tak trénum já tak dobrý. To jsem zase netrafil, chápiš to? No, já už to nechápem. Já jsem to stěhal, Foxy, tak to stěhně i ty. Jo, já počkám tady jenom na to jedno dělo, že ho zkusím ještě zapálit aspoň. Zatím nejsem vidět teď. Jsem přeji, že o 3 minuty víc nejsem čekal už. Dobrý, zapálil jsem ho. Dostal něco, ale nehorí. Jenom každopádně aspoň jeden požár má. Další požár. Zkušám znova. Tak už jsem vidět, kurva. Já se dostal, ale nehorí. Já nechápu. To nevadí, má dva požáry, takže aspoň mu to něco ubere. Ale já se odsad nedostanu. Ve stresu chudák, že? Já mám nevětý trpy. A on do mě dostal. Aha, já svítím, a tady je něco. Tak.
Au. Mám Brita Leona si asi... Tak ne, tak nevyřeším. Prdele, už tady vyjel ten Downshire. Snažím se ho zapalit. Horí. Pěkně. The ship is on fire. Problem solved, sir. Tady už jsem zasil. Anti-aircraft gun crews are on normal alert. Já ti ji poslal. Nechám na toho Leona, jo? Už jsem si věděl, že už nesejme. Má aspoň zápal jeden, já už jsem měl tři požáry teď. Teď jsem je musel spotnout teď. Já mám za 7 vteřin torpédu. To nebyl v pasti, já jsem tam měl ještě to, no. Renovna za 7 minut. Oni po všetko, co se jíte. Dobře. Dobře jsme se tam ale pošli tak, jako. Čáru. Jo, no, do toho, jak se člověk dostane, tak to je blbý, no. A ty torpéda tam ani jen tak nenápadně? Žer. On těsně, máš kluk. Z pekla štěstí má, no. Já jsem minus, jak jdu tímto zimu, já nemám motor. Ale ten Sošleziku hrál dobře, pořád se nám to spotoval, byl dobře schovaný, takže paráda jako. Peru Kremle. A Davik to dostane už taky. Ale... Už se brání. Nedáváš jim to prostě zadarmo. Se dostal. No vidíš. Jako kdybychom vyřešili toho hajzla, tak možná přežiju ještě. Dobré. To povedlo zařiznout dřív. Kámo, 64 000 damage. No vidíš. Tak je hezký. 8 zapálení. Je kvalitka. Tak to je čtvrtá poznámka do klanu. Dobrá. Tak si už mě tam pozvět, mi to neposílaj. Tu. Tak, zase King George. Dejte mi chvilku. No problémo. Daj aj mě 2 minutky, jdem na lecku. Tak já si taky zajdu, chlapci. Jo. Tady teď je řeším takové... Jaký problém, pánové? Right.
vybavení. Tak, ready, chlapci? Ano. No, jsme projeli tamto samozřejmě. Měl jsem upgradeoval. To jsi upgradeoval pěkně, Fiji, jo? Mhm. Italiano. Osmičku mi chybí 126 000 expů. Nice. Mm-hmm. Co s tím Davem? On šel kadit bez tak. Přijde Foxiku, já jsem měl sluchátka. Zapustím a... Akorát si jiné vestak. Ty vadej, máme už osmičky, jo? Ježišmarja, zjetena. Nechci. Morbidon.cz. Dave operační volá, Dave. Nevím, jedu Ačko. Taky. Radej, díky za follow, vítej, vítej. A kde je ten Dave, ty vole? Myslím, že to pustím, že to stihne. Gun crews are on full alert. Fighter airborne. Tak Dave si asi nezahraje tohle kolo. Myslíš? Ale letadlo se si ještě nevšiml, abych ho bombardoval zadarmo. Jo no. Mám problém, já mám dostřeh 14 kiláků.
front. Tu všetci bojujú, iba ja som tu sám. No, už som dopustil, ale akorát dojedeš, neboj. Teď som netě bral jako okrajku naší letadlovky. Jo, no. Haló, co tady dělá? Co tam risknu vjet normálně. Je ten ale... Anti-aircraft gun crews are on full alert. Je to jako dobrá práce teda, no. Pak GG, no. Kamikaze? Jo. Skvělý. Bude taky retet, no. Na zle. Aspoň si dám cukroví ještě u toho dívání tady pěkně na vás. The enemy is about to win. Jen mu dej, Dave, jen mu dej. To si tady hraje s dědečkem, tak ti už čekal. A dostává. Jak to, že svítím? Jo, tady je ponorka totiž mu. Na Ačku. Myslím, že tam dělám už. Jen hrajete oši. A akože čo chceš? Nejaký vianočný zázrak?
kouzlit neumím. Žabky. Jasně vedle šlézo. Jak se ta sava prostě musí rozdělat. Vždycky nesnáším, když tady takhle úplně. Všechny letí prostě těsně vedle něj. Po výbuchu dejte konec. Trošku jsem dostal, no. Na prdelečku. Sedmičky repete nebo šestky? Je jedno, čo chcete. Asi na vás. Já si dám šestku. OK, copy that. Mám pětky nastavený. Když už mám backhunu, tak aspoň pořádně. Když už nemám. Když už se nemám trafit, tak aspoň mám důvod, proč se netrafím, že může to letadlo. Špatný servis. Takže zase výhovorky. No jasné, potřebuji něco, víš co. Tak přece nebudeme tvrdit, že problém je mezi počítačem a židlí, ne? Dvě ponorečky, dvě DDčka, letadlovečka, jedna no. Jak uvidíme. Super hra pro mě. Jak chcete na Cčko? Já tu schovám za, to, za tu velkou skalu. Mhm. Přepri Foxovi. asi to Ačko, Bčko, někde mezi to bych jel. Uvidíme Dave, no. No, uvidíme, z kolika zase tam doletí. Ale jsou proti nám jenom sedmičky. Osmičky jsme nechytali, tak dobrý. Je tady jedna. A jo. Ale na šesti nám je... A jo, dvě, kurva.
svítím. No, letadlo. On si tady někdo vypustil stíhače? Kde seš? Si tady někdo vypustí stíhače, já ho ani nevidím, jo. Jsem dvě letadla minus. Už taky to se střelil ten Dallas, ne? Asi. Oni mají dobrý ty, no, proti letadlovi. Jo, taky zjišťu. Že mi to nebaví. Ani se nepřiblížím k Dallasu. Vypuc, no, Dallas, nevím, no. Ten mě nezajímá. A tamhle je druhý, jo. Jedu, Helenko, kam to odjíždíš zase? Crews are on full alert. No. Letí to dojve dobře. No vidíš to? Taký první dojví, takže máte celkem dobré se otače. Zasnu. Dalas ne, toč to. Já jdu zpět. Dostal. O, ne, hory. Au. We've spotted an enemy submarine. Hlavně, že aspoň dostal šmejt. Nemáme DDčko hned. Kurníka nemůžu... Těsně minulo. Dostalo to mě riadne. Pěkně live. We've spotted an enemy submarine. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Fighter airborne. Zas ty svině tady. A zase to stalo do mě. Kdo panec? 3, 2, 1, 0, dělej. Neostává. Já jsem myslel, ale... Obliged.
Co dá lásku? Někdy mu bližší. Torpedo, dead ahead. Torpedoes to starboard. Cčko je hrozný. To věřím, no. Ach, tam vidím všechny ty lodě. A to Bčko by klidně mohli kepnout, tyhle ta ponorka naše. Vám, že tam pojede. Tam nikdo není vůbec. Ale i C6 tam je. To nebude mi protiletelovou obranu dobrou. Tak pojď. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Ach jo, ten byl asi do prdele. To je. Leně jde. Vilka. A on je to 6 let, jo, fakt. 7. Anti-aircraft gun crews are on normal alert. Fighter airborne. Ne. Nevím, jestli ho mám vůbec nahánět toho debila, nebo ne. Pište to oč na Bčko, hele. To Bčko teďka jede všechno. Nebudu mít dostřel na toho Dallasa. A hned jdu na Bčko. A se pokusím nastratovat Dčko. Jdeme support, jak kráva. No, dobrý, ten je vyřízený. Oni mi ho vypli. Blbé, no tohle. Anti-aircraft gun crews are on full alert. The enemy team has taken the lead. Ponorka je v prdeli. Nádherná prácička. Dallas je skoro mrtvý. A já dostanu nějaké torpeda. Otázka je koliko? 3. Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
Kde seš ty blbče, tě nemůžu najít. Pojďme spotit. Jak mi rozstřílel prostě instantně to. Hledku. Já jsem tu mezi dvomi loďami a jsem prdělí chlapci. Už jsme v prdeli asi všichni, no. Já tam ani nemůžu, já prostě dostávám soustřel. Já nikoho pořád nevidím. Vidím, jak se tady fajtíte, ale prostě nevidím loď ještě. Teď už nikdo z nich nesvítí. Po mně ještě lietadlouka jde. Se dostane torpeda. Taká bohu iba jedno. A už ho vidím, no. Chci taky zapálit, ale... Ježiš, tady zase ještě křižník další, ty vole. Jo, vedle. Co mě teď? No, tak to je problém. Je to to? Jsme na Pensacolo, vytoč ty děla, dělej. Ach jo. Naše ponorka to akože čo robí, prečo nejde zabrať aspoň to C-čko. Tu krúžia, kde by bylo. Tady to měla ta dílka. Tyka, jak na to je ta dílka. Dobré. A kdy pojede tady? Vlastně se tady natočí, že jo. Jsi pošleš pilota na svět, čau. A vydrze, no. Mám jenom dvě už. Oh my god. Iba to prežíš, Šlezo, iba to prežíš. Se nepůjde, hele. Ale půjde, už mají 870. Jo. Už mě našli. Moji rácové, našli, našli. Ty křižníky mají silný ty protiletadlovky, ty vole, no. Ani se nepřiblížím, prosím. A jak oni jsou po dvou, po třech, tak... A pokud se ten hráč soustředí a aktivuje si ten sektor přímo levej třeba, odkud na něj letíš, tak je to ještě přesnější, no. Nemám šanci, prosím. Ještě 4 minuty. A to už bude dřív konec. Myslím, že už mají 940. No. Dobré, že ještě, pojď. On je tady, okej. Ty vole. Měli jste myslím.
Udělal jste dobře, že jste hodil takhle do rovinky k ním zatím. No teď už se ti to teda stáčí, tak asi dostaneš bok od někoho. Ale dobrý konec. Dobrý, stačilo to. Víš, jak říkal Dave, no přežiješ, v pohodě. Dva zápaly, jedna citadla, 7 zásahů. Chlapci, posledná. Jo, jdem poslední ještě pěkně. Vezmu sedmičku. Tak a já zoberem sedmičku. Vem si pěkně sedmičku. Půjdu s náma. Tak. California. Už ti stačila letadlovka dneska, co? Tak, když je to poslední hra, tak chci nějakou damage. Spící obr, chlapci. Tíva, tady jsou devítky, jo. Kůrník. Tak jsme dohráli. A to Ačko, to čo je? To je čistá samovražda. To je, no. Tak to nevím, kam jedem teda. No, ostrova to Ačko spoza toho ostrova. Chlapi, jde. Takže prdce do leda. Ty hoď, Milano. Chtěl bych se někdo stáhnout, hele. Tak se s tebou ani nerozjel. Ale jo, pomalu jo. Pomalinečku, no. Ale takhle to vyjde líp. Oh shit. Všetci jdu na Ačko. Jo no. A na Dčku nikdo, ne? A taky tam jde. A ten náš torpedoberec by to mohl stínout zabrat. Kdyby tam jel. Tohle zakrýžiš mi cestu. To je možný. Tak já uberem, ty prejdi. Já zatočím. Se prejdám. Máš jako směšnou výšku ponoru, ty kokos. Co to nevodí? Já svítím. Ok, jo, letadlok. No. Ale kdo to tady je Fiji, ukáž? A on až tamhle, tak to nic. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Já trefil Indian, ne Fiji. Okay. Trefil to, jo? Já za tisícovku. No vidíš, lepší než nic. Jo, oni jsou všichni tak dementní s těma skalkama. Jsou, no. Teď najdi tu škvíru, kudy máš tam rastřit, no. Že? Anti-aircraft gun crews are on normal alert. Concentrate fire on the designated target. Tak já třeba pod Bismarck, ale nemůžu, protože mám přece kopec. Ty
Čo, tady má někdo radar? Shit. Tak dedečka už tam má. Ježiš, dostal si tady LP2? A docvaknu si ho snad, pojď. Tak ještě ne. Šmarja, všichni zakempení tam prdelí až. Oni točíš na to Dčko. Oni to tam otočili na Dčko. Ta Indiana kamikadze. Toho to asi hodně nebudí. Prdele. Víš, že tam pořád, jsem si, že ho někdo docvaknul a ono nic. Už nic jsem dělal. Cíl je letadlovka, cestou smáznem tu Indianu a jdem. Mě to Ačko fakt pěkně. Ten Bismarck tamhle. Ne, skáka. Nazli. Dobrý, s tebou jede ten Pomern a Jean Bart, to je paráda. Je klehnoucí na záda. Já jsem mrtvý, Indiana to je jak dead. To víš, že jo. Ten Bismarck taky, hele. To říkám. That was a great battle. Vyzerá to, že si tri bitevky idú pre jednu lietadlovku. Že ja mám taký... Jen ja mám tady pre celú skálu, ale môžu střívať. Ta Kalifornie je strašně pomalá. No, to jsou ty Američani, no. Oni jsou pomalejší, ale zase ty obšívky něco vydrží, no. Já ale věc, protože to ostrova si chci taky vystř. No vidíš, Léziku, už jsi vystřelil. Ale ti to dobře, ukáž. No. Já si sice pravdy. Možná to doděláš už. Pojď. Jsem předsadil trochu víc, že by tam to mělo dopadnout víc. Ty jsou zase čtvrtý torpeda. To musí být dedečko. Dobrý. Podle mapy by to mělo být to? Od křižníka, ale... A nebo to dedečko není prostě ještě pořád spotlý. Podle mě není. On bude stále na jich Bčku, ale kde. Myslím, bude to někde za tou skalkou, no, a ten Pomern dostane pak. Vidím Kinga, vidím Kinga. Nevidím. Ale se pěkně všichni teda držíme pokope a... Když se zastřelujeme aspoň lietadla, čo tu ještě bolí, víš? Však jo, no. Niečo.
teraz sme ich trošku rozsekali, keď sa pozrieš na ten stav. To jo, práve som teď koukal, no. Aby sa spadnul ten King hezky bokem, poď. A jo, tak dedečko až tam v prdeli. To bylo fakt to ono asi. Někde ten křížník. Ten měl 17 kilometrů. Mhm. Tak nebyl on, že? To musel být křížník tady, no. Tři bitevky si to tu brázdí a jdu zabrať Bčko. No jo, tady máte Kinga vlevo. Možná jsme měli Dave tak jakoby víc doleva ještě. Já tu mám Žambarta. Už horí. A vytočil. Dobrý den to vytočit. Tum tum tum. Kalibre ti vyjde nebo ne? A jo, ten King jde až tam za skalku do prdelky, no, takže nic. No má v klidu tady zaberete a... Ale tady se jim aspoň schováš zase na chvilku. Požár ti za chvilku zasne sám hezky a... A ty už nežiješ? Ne, ne, já jsem tam dostal hned to od toho jednoho křižníka. Já to pozerám, že proč mi rozpráváš, co mám robiť, že skvěl to víš. A jo. Ne, ne, já jsem tam dal tomu jednom křižníkovi krásně dvě citadelky, pak jsem se ho snažil no, docvaknout a... Pojď King. Poujel. Spotníte mi ho někdo, proč ho zmizol. Každou chvíli se ti musí ukázat. Peknú si to veľkom ideál, no. Možná si spíš dali taký na tie APčka. Au. On tu čo robí? Varoníček! No, zprava tierov ešte tie dve loďky, takže to je dobrý. Aha. Mhm. Tak to je trošku průser, no. Já to nechal na pospas, tyho vada. No dobře, oni čekali asi, že jim tam jedou, víš, a oni bohužel jeli na tebe, no. Jsou mentály, oni bývalo se na sebe připnou a... Vedla seba jdu dvě bitevky, to je taký cíl, že tam není ničo netrafiť. Že by trafil... Jen se to dáme nout. Pozri se, jak trafí ty torpedy, já umrem. Toho Kinga, 4 torpeda mu trafí, aha, všetky 4, tuf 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 tuf. Ty vole, hezky. 2/3 HPček v predeli. Teraz mi akorát, pozor, kdo jich poslal. Ten pomer měl jet... Jo. Že ten pomer možná měl jít s tebou na tu stranu a... Ten Bartov oběd tady má, to je jedno. Čo mi šli zabrat Dčku, víš, takže... Mně toho už dorazí, jak King George horí, aj sám od seba, víš, jako to už je nič. Vzduchně ani ten městí ani vyliezť. Je to moje Barta. A nie je to moje ešte a on a Ron a ten tiež mŕtvy už. Tu
To jsme vyhrali, jo. Ó, parádička. Jo, já si tady ještě pofarmem. Nebo taky ne, prý. Aha. Střetl si žambarta, který ma potopil? Jo, když mu nedáváš damage, tak to bolí. Au. To bolo aj za teba. Ty si střelil kam? Jak se ti vytočí tak do boku, střílej ho spíš na ty nástavby těma APčka, mať mu prostřed aspoň něco. Já říkal, že nabiju, že můžu kasi. Torpeda. Kdyby ho trafili? Jedno, druhé. Smrk. Já jsem říkal, že jo. Já nepita. Já nebudu jenom. Ty vole. Pojď se za docela kni, pojď. Mně se netočuje, že jsi vychodil. To otáčí strašně komentu. A ten pomrál zaradí. Musíš ty tam pak to vylepšit, no. Já to tam mám. Máš to, jo? Mhm. Tohle nechci, jak se z toho vytáhnul. To je jako titánový, tak jdu. Nedej do zimu. Jo, tak ten pomer už nemusí nic dělat, ten už těma sekundárkama dodělá. Pozri se, jako ještě mezi tým. Tak Bart se nakonec držel. Ten ma tam prekvapil spoza tej skaly. Taky jsem ho tam nečekal, no. Jsem jako viděl, že na mapě někde je, ale nečekal jsem, že ti tam vyjede teda, no, přímo tam. Riga dostala torpeda, tuším. Leone k Davidkovej, Dave, to je po Kingovi. To pak budeš mít Leona. A pak už bude Conqueror. A ten Jean Bart sa mi páči. Pekná voz. To je prémiovka, no. Pekná. A ten náš, čo má v týme tu celú čiernu, tak to je parádna. Jo, myslíš, jo, to Bčko, no, ty B verze, jo. Vypadá hodně luxusně, no. Krásná hra. To jsme nepřežili ani jeden, ale dobrý výhra. To je má 42 damage, pomohl jsem. Jo, tak to jasný. No. Pojď jinda. Děkujem vám za hřípání. Taky Davidku děkujem za hry, dobře se vyspí. A zítra, kdybych streamoval dřív zase něco, tak bys klidně mohl dát, ale uvidíš. Uvidím, jako to bude zek, Petr, uvidíme. Přesně tak. Tak jo, tak dobrou noc a díkec. Čau ti. Čau. Co ty šle, jdeš spát, voják? Já ještě hraju. Ještě hraješ, jo? Tak dám s tebou ještě last game. A půjdu taky chrnět. Klidně si vem osmičku, jestli chceš. A se vezmu taky Baltimorku. Mě to jedno. Vezmeme osmičku, asi vezmu Baltimorku. A jo, tam mám aletu.
Jo, vytrvalou. Potřebuji expit na tu devítku. Buffalo. OK. Chceš osmičku, jsem nějaký osmičku. Yes, my friend. Tak Vanguard, jo, ty vole. To zase ti padlo taky z bedny, nebo co, pane bože? Uh-huh. Všechny trhny, jaký kromě toho NPčka, mám z beden. Se sebe poseru, fakt. Ještě někdo XP strome díky tomu, že jezdí těma loděma, pak to přeexpová, pak to vlastně XPíš postupně. Uh-huh. A já na to budu asi konvertovat z premiáku. A že vydělal. Tak to jdem rozbít ještě. Ať se nám lépe spí, nebo aspoň mě. Okinawa, nadvláda. Tak kam pojedem, pane? Já jedu doleva. Doleva, dobrá. Teď mám s tím postavený na APčko nebo na Hčko. Jsou veře devítky. Koukám, no. 4 devítečky, no. Já mám stejný dostřel jako na sedmičce prostě. Prostě bolí. Akorát já se stejně musím schovat tady za Bčko. Máme tam Karnotíka. Ten ostrov, ne? Takže tak a budem čekat, až budu mít nějakou příležitost.
Vedete chlapci, ja tady čekám na vás. Tohle lítá taky strašně pomalu. Au, co mi tady kouše? Jo, ponorka. OK, na Bčku je ponorka. Právě hledám. Chyba spíš zkouším nálet teda, ale... Dostala hit. A já si sežeru ty torpy. A nebo taky ne. Tak jo, my jsme totiž stočili všechny znaci. Dedečka. Ten jeden granát se tam prostě doletěl. Čau. Je dobrá prácička, no. A hoď má respilek krát. Jeden, protože by to chodí někam kolem, nebo nepěkneš nic. Prostě. No jasně, ne. To je prostě bullshit, loď. A to mám tu blbost, co znám člověk. Tak Lazo, pojedeš nebo nepojedeš? The enemy team has taken the lead. Jo, já tady sítím sám prý. To bude pohled. No, to jo. Zase zapálí. A kdo tě zapaluje, ten Carnot? Uh-huh. Takový salvy ode mě nechceš žrát. Už ho to vždycky přelepí a ho vždycky tý díře, jak se to rozprostře. Tři vohně, skvělý, já jsem si dohrál. Nebo ne, to je vám dětky. Prdelky. Ach jo. Čestu honí od něj došlo. Oh,
torpedoes to starboard. Problem solved, sir. Tam jsem dobrý. Jsi se na planet říkáš, jo? Už asi na... 22 000, protože všechno prostě letilo kolem. Antimagnetická barie. Stejně, prostě rozprostře kolem. No jasně, no. Ty jsi říkal, že další nefýdeš? Budu taky dát. To torpedo je to? Ne, nech mě. Chytej. Je strašný. Jen tak, tyjo. Jo no, jedno torpedo, rozumíš. Šmara, ty už taky zdechní lazo, fakt. Prdele. Dostane Citadelu další a dívej, jak žije dál. Jo, já dám Citadelu a dám třeba za 2000, co to je. Prčic. A to jo. No takhle, tam je pořád. Co už no. Hráli jsme tady asi jenom i dva. Protože jak bych to řekl, tam ten tvůj rádoby spojenec, ten Gromos, tak on se zapojil teďka. Jo, no. Co jsem tam já dostával šikanu, tak byl mimo a nestříl ho nic. Úplně opožděně, no. Ty řekl, ty vole, my prohráváme, bych měl začít hrát, ne? Ale požár uhaše, není možný. Lazo, tak pojď, nejsem vidět, už mě nemůžeš vidět, tak tam najeď. Tak Massachusetts asi mě do... No, dobrý. Tak dělej, lazo. Anti-aircraft gun crews are on normal alert. Tak nic. Jsem si ho chtěl ještě aspoň zabít. Nevadí. Tak, co kontejnereček? Více uhlí, to jasný. Tak. Tak jo, Šleziku, díky moc za hry. A co máme dneska už pondělí, že? Ježiš, to už je pondělí, to je strašný. Ne, budeš, ale... budeš hrát večer nebo ne? Tak ono už je pondělí. Ono už je pondělí, jo, no. Asi budu, no. Jo, tak kdybych to stihl nějak třeba na večer nebo dřív někdy, tak dáme dřív a... A ty máš tento týden na jak? Odpolední. Jo. Tak to když tak dáme. Tak se dobře vyspí, díky moc za hry a čus čus. Jo, ty jsi neviděl, co mám za rodičku teďka. Ukáž. Tudum. Tudum. Kdy je to screenshotní? Já tě rád vidím v divizi. Rozklikni se divizen. X-Hizen máš, jo? Vyšivl mi tady adventní kalendář. Normálně mi to screenshotní a pošli mi to na Discord, že se pojem na loďku. Tudum, tudum. Zase jsi vzal, ale kde jako? Ale nevíš, že je ve hře adventní kalendář, co ti dává zadarmo nějaký bonusy a tedy. Tak jsem si tam vybral 12. krabičku. Počkej, ve zbrojnici, nebo kde to je? Mhm. Zbrojnice... A když půjdeš dolů, tak za 6 hodin a 2 minuty tam máš další. A jo, novoroční zázrak, jako myslíš, jo? Ano. Jo, a za to dostal, jo? Tam mi spadla bedínka, otevřel jsem bedínku, spadla mi lotička. Ty máš úplně ale štěstí, to je hrozný. Já to hraju 2 roky, nic mě nepadlo, akorát jeden jiná, nebo jak se to jmenoval, to jsem prodal. Strašný. Máš normálně štěstí jak blázen.
No jo, no. Ty brděl. Ne, to na Discordu. Káš? Hizen, Bitevní loď devítka, no to je mazec. A Hizen, no, jediný devítky, co tam můžou padnout, myslím. Prostě zabiják, člověk, za fakt. Tak jo, zabijáku. Jasný, měj se hezky a dobrou, čus. Tak jo, chat, děkuji všem, co jste se dneska tady zúčastnili zabijácký open streamecu jako nejlepšího na světě, jako chápete? Musím říct, že Dave se jako teda hodně zlepšuje. Skoro nemáme tak nějak čas si spolu víc zahrát, ale jako fakt je dobrý. A s klukama, kdybychom hráli víc a víc, tak se sehrajeme úplně superově jako. No, každopádně dobrou noc a uvidíme se v pondělí, což je dnes.